nám konečně přestalo pršet. To je on. Teď se podívat na zámek Buffo. Buffo, a je to hrad. Buffo, a je to hrad. Buffo? Jdeme se podívat na hrad Buffo. Castle Buffo. Do městečka Buffo chtěli jet ráno, nicméně nás zarazila na silnici taková věc, přes kterou teďka jdeme. Takže já doufám, že to krásně projdeme. Když jsme to nemohli projet autem, protože tady vlastně chybí kus silnice, byl tady asi nějaký mostek, který se pravděpodobně zřítil kvůli těm dešťům a větrům, co tady teďka jsou posledních pár dní, možná nějaký strom a to spadl, těžko říct. Každopádně to nemůžeme projít ani pěšky. Jdeme podle potůčku lesní cestou. V podstatě tady ta cesta by měla být součástí jednoho z trailů právě na ten Buffo. Tak uvidíme, kam dojdeme. Úplně nevím, jestli to je vidět, ale tady mám takový červený flag na nose. Já jsem včera nastupoval do auta a jak jsem otevíral dveře, tak jsem si flákl takhle přes nos vlastně hranou těch dveří. Začala mi téct krev. Naštěstí jsem si ho teda nezlomil. Debil, no. Odpočívačka. Jo. To příroda je úplně boží tady. Je to fakt podobně jako u nás v Česku. Krásný lesy, jehličnatý, potůček, pěkná začíná vysvět to sluníčko, fakt nádherný. Vstoupáme do kopce, ale to znamená, že se pomalu, ale jistě blížíme k našemu cíli, k Château Buffo. Náš cíl, Château Buffo. No. Si můžete všimnout i na ceduli informační. Tak, jelikož Lucembursko má 3 oficiální jazyky, lucemburština, francouzština a němčina, tak v podstatě všechny takovýhle cedule a nápisy jsou vždycky ve francouzštině a v němčině. Naštěstí máme i Ivetku, která umí francouzsky. Takže my jsme ubytovaní v Halleru, což je tady. A vlastně naše cesta byla tudy, dolů od baráku. Tady jsme šli ještě po silnici. Tady byla ta zřícená cesta, takže jsme odbočili do lesa. A šli jsme po tady té stezce lesem, tudy, a teď jsme tady, Château Buffo. Správně. My si dovnitř podívat nejdeme, protože zámek, nebo respektive zámky jsou zavřený. Je tady vlastně středověký zámek a renesanční zámek. No a kdybyste sem zavítali a chtěli jste se sem podívat, tak od 29. března až do 3. listopadu jsou zámky otevřený k prohlídkám. Vstupy se platí do obou dvou zvlášť, ten středověký je trošku levnější, vstupenka pro dospělýho tam stojí 5 euro, dítě a studenti jsou zdarma a do toho renesančního je cena za dospělýho 10 euro a dítě a student 5 euro. Svéče!
snídá. Teda večer. Takže to je ten renesanční zámek. A tam to vlastně předtím, což je teďka schovaný za stromama, je ten středověký hrad. Se omlouvám, nebyl to zámek, ale je to hrad, takže tam je hrad. A tady je renesanční zámek. Počasí je teďka zhruba asi tak, že je zataženo. A vždycky tak na 2 sekundy vylete sluníčko. Vždycky čekne sluníčko! A než to neřekneme, tak to zaleze. Ale je to úplně super, protože na poslední 3 dny, jak jsem tady dlouho. Nám tady furt pršilo, takže konečně sluníčko! Takže my jsme se podívali kolem hradu a zámku tady v Bufo a už jdeme směrem domů. Už je celkem pozdě, tak aby se nám nesezmělo a než jsme za tmy. Takže čau doma. Tak a jsme doma, co nám trvalo asi přes 2 hodiny něco málo. No a dalo nám to docela zabrat, že? To teda. Máme spocený zadky.